ten závod nachystány, je jich tam samozřejmě jinak těch českých chodkyň víc, protože se jedná také o český národní šampionát. So ladies and gentlemen, welcome for the 92nd annual Poděbrady walking meeting. We are awaiting for the start in 3.5 minutes. The top women for 20-kilometer race are going to start their fight for Paris and for medals in this gold level meeting here in Poděbrady. We have 5 women from the top 10 of the official world ranking here, so we are really waiting to see fantastic times and fantastic race. Píšťalka už zve závodnice směrem ke startovní čáře. Dámy a pánové, pojďme si představit největší favoritky tohoto závodu, který za malý okamžik začne. So ladies and gentlemen, here are the top racers, top ladies, top women in the field. Ladies and gentlemen, and one of the best favorites is Antonella Palmisano, the Olympic champion from Tokyo or Sapporo, and bronze medalist from the World Championships. Dámy a pánové, Tomáš představil Antonelu Palmisánovou, trojnásobnou vítězku tady z Poděbrad s číslem 254. Já bych rád představil peruánskou chodkyni s číslem 269, dvojnásobnou mistryni světa z amerického Eugene na 20 i 35. Ladies and gentlemen, the double world champion Kimberly Garcia Leon from Peru. A teď, dámy a pánové, polská reprezentantka, dvojnásobná vicemistryně světa, twice vice mister from the World Championships from Eugene, Katarzyna Zdziemblo, Poland, Polsko. Polská reprezentantka, vítáme ji na startu, no a nesmíme zapomenout také na nejlepší českou chodkyni současnosti, bronzovou z juniorského mistrovství světa v roce 2021, stříbrnou z juniorského mistrovství Evropy a před pár měsíci zašla v Turecku čas hodina 30:07 Eliška Martinková, Česká republika. To jsou tedy elitní chodkyně, my samozřejmě zdravíme na startu i další české reprezentantky, Terezu Ďurďakovou, která tam půjde společně s Eliškou, bude mít startovní číslo 202, Štěpánka Pólová, Kučerová, startovní číslo 203. Tyhle 3 české reprezentantky půjdou zároveň do mezistátního víceutkání, je to takové 7. utkání, kam se ještě započítávají výkony 3 nebo 2 nejlepších závodnic z každé země. A pak je tam samozřejmě spousta dalších velkých chodeckých men, případně bývalých vítězek tady. Nastartuje Ekvádorka Glenda Morejonová, vítězka světového poháru na 35 před 2 lety a další, ale čeká nás start. So here comes the last info from head referee. Lapka jako vrchník, který jako jediný má právo diskvalifikovat závodníka nebo závodnici ze závodu, se ještě představil a teď už půjdeme na start. Bylo odstartováno, dámy a pánové, pojďme držet palce nejlepším světovým chodkyním, které jsou na trati. Tou žebříčkově nejvýše postavenou je Peruánka Kimberly Garcia Leon a je světovou 3. Pak je tam světová 4, Mexičanka Alegna Gonzálesová, která tady v Poděbradech byla 2. v roce 2019. Světová 6
Antonella Palmisano, o které už jsme mluvili, a světová sedmička, další Ekvádorka Glenda Morejonová, která byla v Poděbradech před 4 lety třetí. Takovéhle elitní světové pole vyrazilo na 20-kilometrový závod, který tady v Poděbradech má pochopitelně dlouholetou tradici. Ženy tu 20 chodí v Poděbradech od roku 2001, kdy tady vyhrála Polka Joanna Bájová, a nejrychlejší čas, který jsme v Poděbradech viděli, předvedla v roce 2020 právě Italka Antonella Palmisano, která tady zašla čas 2021, abych byl přesný, čas hodina 27:42. Takže to je aktuálně platný traťový i meetingový rekord. Uvidíme, kam se dokážou závodnice dostat v průběhu dnešního závodu. Samozřejmě v těch prvních kilometrech se nerozhodne, ale je jasné, že to budou právě největší favoritky, které se pokusí ten závod roztáhnout co nejrychleji, protože tady se úplně nedá taktizovat, nemůžete si říct, o čas mi nejde, chci jít hlavně na vítězství, protože tady opravdu jde i o každou vteřinu v té honbě za co nejlepším rankingovým postavením. Je jasné, že ty nejlepší, ty elitní závodnice v té světové desítce, těm už asi tu účast na olympiádě nikdo nevezme, těm už neunikne, ale ten entry standard, nebo dříve se říkalo limit pro možnou účast na olympijských hrách je na 20 žen hodina 29 minut a 20 sekund a je možné, že třeba právě Eliška Martinková se pokusí rozejít ten závod právě na tento čas, což by byl její nový osobní rekord o více než 45 sekund. Ano, už jsme konstatovali i ten čerstvý osobní rekord Elišky Martinkové. 1 hodina 30 minut a 8 sekund, to je samozřejmě velice nadějný čas a Eliška Martinková je stále závodnicí, která patří mezi ty nejmladší ve světové špičce, takže ten výkonnostní progres se u ní dá očekávat i dál směrem k olympijským hrám. No a kde jinde, než v Poděbradech lze překonávat osobní rekordy. Však je tato trať, už o tom měla několikrát řeč, mimořádně rychlá, hodně oblíbená právě z tohoto důvodu, nebo nejen z těchto důvodů. Samozřejmě chodkyně a chodci mají raději asi ne tak úplně teplé počasí, sluníčko hřeje, ale na druhou stranu tady spoustu stromů, hodně stínu, takže ta trať je postavená opravdu velice citlivě, tak pevně věříme v ty skvělé jedinečné výkony. No a když jsme právě u těch časů osobních rekordů, tak vězte, že hned 4 závodnice ve startovním poli dnes mají osobní rekordy pod 1 hodinu a 27 minut. Když jsme hovořili právě o té magické hranici nebo o té představě, že by se mělo jít, a věřme, že hluboko pod 90 minut, tedy 1,5 hodiny, co se týká těch výsledných časů nejlepších závodnic. Velice aktivní je od začátku na prvním kilometru závodnice s číslem 271 a to je Kateřina Zgiamblo, která oslnila především v předloňské sezóně v roce 2022 v americkém Eugene v Oregonu, kde skončila 2krát na stříbrné pozici, tedy na 20 i na té vytrvalostní 35-kilometrové trati. A takový úvod se ostatně od zkušené Polky dal očekávat. No a máme tady první okruh, první kilometr, so the first lap and it's all together with all the favorites, všechny favoritky pohromadě s 254 a květinou, dalo by se říci tradiční květinou ve vlasech. Antonella Palmisano z Itálie si hlídá to tempo toho závodu, první kilometr za 4:30, čili je to rozejito, dalo by se říci, podle očekávání na hranici té 1 hodiny a 30 minut, ale u těch nejlepších závodnic se dá očekávat, že ve druhé polovině trati zrychlí a to tempo potom klesne spíš někam ke 4:20. Eliška Martinková, jak vidíte, tam byla v té skupině na 33. příčce. Její čas na prvním kilometru 4:39, takže kdo si pamatuje na ten loňský závod Elišky Martinkové, tak možná víte, že
Eliška tam měla v průběhu závodu takovou krizi, vypadalo to, že odpadne, ale nakonec se obdivuhodně schopila v té druhé části toho závodu a v rámci toho evropského poháru tady došla na výborném 12. místě. V roce 2022 tady pak byla 5. Takže Eliška určitě umí tuhletu trať. Letos vynechala závod ve slovenských Dudincích a soustředí se právě na ten vrchol té první části sezóny, souboj v kvalifikaci o olympijské hry právě tady na závod v Poděbradech. Díváte se zároveň na vizitku Glendy Morechonové z Ekvádoru, která tam jde se startovním číslem 231 v růžovém dresu na čele společně s Italkou Palmisánovou. Světová sedmička. Ženám vlastně ty změny v chodeckých pravidlech ubrali na těch vrcholných akcích závod na 35 kilometrů. Jehož existence trvala jen několik krátkých let. A olympijské hry v Paříži budou vlastně dějištěm velké olympijské premiéry v takovém štafetovém závodě. Říká se tomu chodecký maraton, ale budou se tam střídat ženy a muži po 10 kilometrech takovým štafetovým způsobem. Nikdo moc úplně neví, jak na to natrénovat, co od toho čekat. Na světovém poháru v turecké Antálii se půjde něco jako jakýsi kvalifikační závod, kde je potřeba pochopitelně sestavit co nejsilnější dvojici jedné ženy a jednoho muže. Už jsme na protilehlé rovince, vidíte tam tu občerstvovací stanici, kterou už na 2. kilometru využívá řada žen ve startovním poli. Nikdo nechce podcenit v tom poměrně teplém počasí doplňování tekutin, případně dalších látek, pochopitelně těch povolených do těla. A Palmisano zatím odmítá se napít, ta nevyužila té možnosti, jde tam na kraji a vedle ní aktuálně startovní číslo 222, což je další zajímavé jméno, Brazilka Viviane Lira, která má na svém kontě také 2 top 10 zářezy na světovém šampionátu, vlastně 3, protože byla 2x 8. a 1 4. Je to světová 14. Vy se díváte na její krátký profil, osobní rekord hluboko pod hranicí 1,29 z loňského roku. A za chvilku je tu budeme mít, tady už jsou ty nejlepší závodnice takřka v cílové zatáčce. Na metě 2. kilometru je to celé hodně pohromadě ještě, ale přece jenom to velké pole trošičku řídne a na konci té skupinky už některé závodnice přece jenom víc odpadají. Tady je máme. 254, Antonella Palmisano 263, teď aktuálně Mexičanka Alegna González a 2. kilometr v čase 8:51, takže po tom prvním zahřívacím kole se razantně zrychlilo o 9 sekund na kilometr. 4:21 byl ten 2. kilometr a tady máme Elišku Martinkovou v téhle skupince s číslem 201, česká reprezentantka, a s 218 Slovenka Mária Kateřinka Caková. Samozřejmě je to také týmový závod a my můžeme sledovat některé dvojičky nebo dokonce trojice v určitých skupinách, takže spolupráci, viděli jsme tam pohromadě třeba maďarské závodnice, francouzské nebo i reprezentantky Guatemaly, která stále jdou pohromadě takovým stejným obdobným tempem, ale ono se to pochopitelně potom rozdělí a budou se tedy až v cíli slučovat ty časy a vyhlašovat nejlepší týmy. Velmi dobře jsou na tom samozřejmě Italky, ale také právě třeba zmíněné závodnice z Guatemaly. Jinak Kateřina z Giemblo z Polska, která udávala tempo v prvním okruhu, nebo podílela se na něm velmi výrazně, také teď na konci druhé desítky.
No a ve startovním poli jsem neobjevil Terezu Ďurďakovou, neměli jsme na počátku zprávy o tom, jestli Tereza nastoupí, takže nakonec není ve startovním poli, což jistým způsobem otvírá zajímavou možnost pro další závodnice v boji o mistrovské medaile. Myšleno ty české reprezentantky samozřejmě. Budeme zvědaví, jak tom boj o stříbro a bronz, pokud bereme Elišku Martinkovou jako jasnou kandidátku na zlato v rámci mistrovství republiky, dopadne. Eliška Martinková ovládla domácí šampionát v posledních 2 ročnících, zvítězila v letech 2022 a 2023 a už předtím stanula na stupních vítězů. Od roku 2020 právě na medailovém pódiu nechybí Eliška Martinková, která je jednoznačnou favoritkou v rámci domácího šampionátu. So, ladies and gentlemen, we have 2 kilometers already done within this race, and the split was 8:51 for Antonella Palmisano. The first lap for 4:30, second lap 4:21. So it goes faster, and the women really want to push the tempo a little bit more under, let's say 1:29, 1:28 maybe. We'll see what happens, mainly in the second half of the race. Už bylo řečeno tady při projevu Libora Varhanínka, že se sem do Poděbrad příští rok naposledy vrátí evropská soutěž mistrovství Evropy chodeckých týmů. Poděbrady ho poprvé hostili už před řadou let a poté díky skvělé organizaci a skvělé trati získali právo pořádat ten evropský týmový šampionát hned 3krát po sobě, protože Evropská atletika se rozhodla jednomu pořadateli dát možnost hned 3krát, vždy s rozmezím 2 let, evropský pohár pořádat, takže už 2krát jsme ho tady poté viděli a příští rok ještě jednou se nejlepší evropští chodci v květnu sejdou tady v Poděbradech. Skupinka největších favoritek zase trošičku prořídla. Je vidět, že jak se to tempo zrychlilo, tak už některé ze závodnic odpadají a drží si raději svoje tempo, což je logické, ale neznamená to, že zezadu potom někdo v druhé polovině závodu nemůže zaútočit. Tady máme ovšem elitu, tady máme čelo závodu, zhruba 9členná skupinka, tedy na 3. kilometru v této chvíli s mezičasem 13:16. 4:25, tedy pokud dobře počítám, byl ten poslední kilometr. No a můžeme, dámy a pánové, po očku sledovat také dění ve slovenské reprezentaci, tedy ten souboj o titul slovenské šampionky Mária Katerinka Čáková, která se drží zhruba na úrovni Lecaková, která se drží zhruba na úrovni Elišky Martinkové, tak je poměrně bezpečně ve vedení, podle očekávání. Na druhém místě mezi slovenskými chodkyněmi je Hana Burzalová. Eliška Martinková také prošla už 3. kilometrem. Zatím stále jí patří pozice někde kolem toho 30. místa. Ale jak víme, Eliška je zvyklá útočit spíš v té druhé polovině závodu. Tak uvidíme. Tady už to natažené pole. Skvělé týmy sem přivezli družstva nejenom z těch evropských zemí, ale právě z Jižní Ameriky. Kolumbie, Ekvádor, Kostarika, Brazílie, Bolívie. To všechno jsou země, Guatemala, které jsou tady zastoupeny. A jihoamerická chodecká škola byla vždycky nesmírně úspěšná na těch velkých šampionátech a protože se letošní olympiáda koná v Evropě, tak pochopitelně řada chodců a chodeckých týmů využívá té možnosti představit se na
evropské půdě, vyzkoušet si ty evropské podmínky, trochu se, jak se říká, aklimatizovat a pak se třeba zase vrátit na pokračování tréninkové přípravy do toho vysokohorského prostředí. Letos v zimě využili Mexiko ke své přípravě i chodci, jako je Perseus Karlström, který po rocích nebo letech, které vždy trénoval v Austrálii, letos před olympiádou změnil model a připravoval se ve vysoké nadmořské výšce právě v Mexiku. Karlströma uvidíme za 2 hodiny v závodě mužů. Tady jsme tedy zhruba na metě 3,5 kilometru. Znovu se závodnice míjejí s občerstvovací stanicí. Vy tam vidíte souhrn nejlepší 12 na 3. kilometru. Odstupy minimální, ta první 9 jde pohromadě, pak o 2-3 vteřinky zpět jsou další. No a vidíte, je to především řada jihoamerických vlajek, kterým se snaží konkurovat Italky, kromě Palmisánové, Eleonora Anna Giorgi, další velké chodecké jméno, které se poslední rok a půl vytratilo kvůli mateřským povinnostem. Italka se ovšem v letošní sezóně vrací naplno do reprezentačního kolotoče a bude usilovat o olympijskou účast. Budeme průběžně monitorovat také průběh mistrovství České republiky a právě teď české závodnice, které bojují o medaile, tak se nám tady objevují tedy tato čtveřice, protože to je skutečně boj o pódium na mistrovství České republiky. Naprosto suverénně tedy vede tomu domácímu šampionátu, vládne Eliška Martinková, která se pohybuje okolo 30. místa a teď prošly hned další 4 české závodnice právě tou metou 3 kilometrů v čase 17:11 až 17:12 a byly to Štěpánka Polová Kučerová, Johana Petříková, Michaela Bakliková a Nelly Bugárová. To znamená, že české reprezentantky spolupracují, na druhou stranu bojují mezi sebou o pořadí na mistrovství České republiky, tak to bude ještě hodně atraktivní, tedy vůbec ten souboj mezi 2. a 5. místem aktuálně. No a za malou chvíli by měla procházet tady pod hlavní tribunou a v té hlavní zatáčce Eliška Martinková a už ji vidíme. Budeme znát za malou chviličku její mezičas na metě 4000 metrů. Eliška Martinková jako jasně nejlepší česká závodnice, která třímá prapor české chůze v tomto závodě. 4 kilometry a její mezičas 18:45. Eliška je na 33. místě, takže co se týká pořadí, tak tam se nic nemění. Ten poslední kilometr tedy pro Elišku 4:48. Čelo závodu 4:24 šlo ten poslední kilometr. No, sledujeme, že to je opravdu velice svižný závod. Útočí se na velmi dobrý čas. Ta elitní desítka je stále pohromadě a nechybí tam vlastně žádná z těch největších favoritek. Mezičasy na tom kilometrovém úseku se pohybují okolo 4:24 a za malou chvíli tedy se už dozvíme takový další velký milník. Bude to čtvrtina trati, tedy 5 kilometrů v případě těch nejlepších.
Letos se zatím těch velkých dvacítek po světě šlo jenom pár a když si odmyslíme ruské závodnice, které se samozřejmě na olympiádu nedostanou, tak se velká dvacítka šla v čínském Taichangu před měsícem, ze které jsou zatím nejrychlejší světové časy, hodina 26:07. Nejlepší 4 Číňanky zašly vynikající časy a určitě budou patřit k favoritkám i na olympijských hrách. Pak v Austrálii v únoru zase časy na hranici 1 hodiny a 27 minut. No a na Slovensku v Dudincích před necelým měsícem tam vyhrála Peruánka Evelyn Ingaová čase hodina 27:42. Na obrazovce můžete sledovat i, jak jsou na tom jednotlivé závodnice s terčíky a s červenými. Vidíte, že už jsou i závodnice, které dokázaly nazbírat opravdu hodně těch červených karet a budou nuceny závod ukončit, pokud už se tak nestalo. Tím se můžeme dostat ve stručnosti k rekapitulaci chodeckých pravidel. My už jsme to nakousli u těch závodů mládežnických, tak tedy pro ty z vás, kteří přicházíte poprvé v životě do kontaktu s chůzí, tak to slovo kontakt je zrovna pro chůzi velmi důležité, protože jsou 2 základní pravidla. Jedna noha musí být neustále v kontaktu se zemí, čili nesmíte běžet, ale důležité pravidlo je, že se to nesmí v průběhu závodu zkoumat na videu, musí to být, jak se říká, okem postřehnutelný pohyb, tak aby rozhodčí byli schopni rozhodovat jen pouhým okem, tedy bez použití nějakých zpomalených záběrů z videa. Bylo zjištěno dlouholetým zkoumáním, že lidské oko je schopné rozlišit tu ztrátu kontaktu zhruba do délky kolem 45 a 40 milisekund, čili do té doby to jakoby nevidíte a nejste schopni poznat, jestli ten závodník běží nebo neběží, ale jakmile je ve vzduchu déle než těch 45 milisekund, už je to okem postřehnutelné a už potom přichází na řadu rozhodčí se svými terčíky a mohou závodníka upozornit na nutnost dodržování chodeckého stylu. Mezitím nám tady prošly závodnice právě tím 5. kilometrem, takže Tomáši, jak to vypadá? Ano, Antonella Palmisano dál udržuje velice ostré tempo a ona ráda tempo udává, to platí dál. 22:06, 22 minut a 6 sekund, to je tedy mezičas na 5. kilometru. V případě vedoucí Italky Palmisano je tam také Alena González z Mexika a další favoritky Morechonová či Brazilka Vivian Lira. A sledujeme Elišku Martinkovou. Takže odhadovali jsme ten její mezičas na další metě 23:30 a to vlastně platí prakticky přesně. Eliška Martinková se pohybuje na začátku 4. desítky průběžné klasifikace a její mezičas na 5. kilometru má hodnotu 23 minut a 31 sekund. Eliška tam jde vlastně po boku nebo společně s Mexičankou Danou Asevesovou. Podle predikce, kterou tady dělá náš počítačový expert Jakub Kožíšek, je teď ten závod rozejítý na čas zhruba hodina 28,5, ale dá se očekávat třeba v těch posledních 5-7 kilometrech ještě větší zrychlení, což by znamenalo, že budeme pravděpodobně se snažit zaútočit i na čas pod hodinu 28. Já se vrátím k těm chodeckým pravidlům. Už jsme hovořili o tom pravidle o kontaktu. Pokud závodnice porušují ten kontakt a, jak se říká, běží a jsou nad zemí, rozhodčí, kteří jsou rozmístěni po celé trati, tak můžou ukázat závodnicím terčík s takzvanou vlnovkou a ten právě znamená, že by si závodnice měly na ten kontakt dát větší pozor. A pak je tady druhé pravidlo a to hovoří o tom, že když závodnice klade nohu dopředu, měla by jí klást na patu a propnout koleno. To je vlastně to, co odlišuje chůzi od běhu. Takže rozhodčí hlídají jednak kontakt a jednak takzvané propnuté koleno, kdy ta noha, která je pokládána, by měla být na patu a
pokud závodnice nedodržují to takzvané dopínání, tak ukazují zase druhý terčík s takovou šipkou. Závodnice ví, že si musí dát pozor na toto druhé pravidlo. Rozhodčí, jak už jsem říkal, jsou rozmístěni po trati a nesmí si spolu vůbec nějak povídat, nesmí konzultovat navzájem jednotlivé chodkyně. A pokud se jim nelíbí chodecký styl závodnic a chtějí to upozornění zvýraznit, mohou udělit takzvanou červenou. Všechno se to odehrává elektronicky v tabletu a všechna tahle upozornění se sbírají u vrchníka, kterým je pan Miloslav Lapka, který má následně právo závodnice diskvalifikovat, vyloučit z trati. Nicméně, pokud závodnice nazbírá takzvaně 3 červené, v minulosti to sice už znamenalo diskvalifikaci, ovšem v posledních letech se dává závodníkům a závodnicím ještě jedna šance a proto tady za tou velkou vrbou je umístěna takzvaná penalty zóna, něco jako trestná lavice v hokeji, kam si na 2 minuty ty závodnice musí jít stoupnout nebo sednout a teprve po 2 minutách mohou zase pokračovat v závodě. Je to taková poslední šance, kterou závodnice mají. Ale tady 6. kilometr a elitní skupina těch 8-9 závodnic. No, vypadá to podle našich už předběžných propočtů, že na tempu se prakticky nic nezměnilo. Ano, ten poslední kilometr zašly ty nejlepší závodnice za 4 minuty a 25 sekund, takže je to velice konstantní tempo od 2. kilometru. 26 minut a 31 sekund, to je mezičas na 6. kilometru v podání Vivian Lirové. Glenda Morechonová z Ekvádoru je klasifikovaná také v tomto čase. Antonella Palmisano nechybí na čele, stejně jako Mexičanka Aleňa González nebo Kimberly Garcia León, reprezentantka Peru, která oslnila především před 2 lety na mistrovství světa v Eugene, kde zvítězila na obou tratích, tedy kromě 20 královala i na 35 kilometrů. A tím vlastně ona sama dokázala peruánskou atletiku posunout v tom hodnocení zemí, tedy v medailovém, pochopitelně velice vysoko. Teď sledujeme její vizitku a už jsme zase zpátky na trati. Jsme v podstatě ve třetině závodu pro ty nejlepší, že tam už se, ne že by se úplně rozhodovalo, to rozhodně ne, ale může se lecos odehrávat i na těch nejvyšších příčkách. Polka Kateřina z Giamblo, kterou také monitorujeme, tak procházela v mezičase 26:57 se ztrátou 26 sekund na ty nejlepší a je zhruba uprostřed druhé desítky. A vyhlížíme samozřejmě už Elišku Martínkovou, elitní českou závodnici. Eliška právě přichází také na 6. kilometr svého závodu. (28:21) pro Elišku na 6. kilometru. Stále drží to tempo někde na hranici 4 minut a 50 sekund. Já se ještě vrátím k těm jihoamerickým závodnicím, kterých je ten závod opravdu plný. Ty si oblíbili Poděbrady, řekněme tak 10-12 let zpátky, kdy sem začaly reprezentace Kolumbie, Ekvádoru nebo Mexika jezdit poměrně pravidelně. A za posledních 10 let tady vyhráli 3 Mexičanky a 1 Kolumbijka, takže dá se říct, že skoro polovinu vítězství z posledních 10 let brali právě reprezentantky jihoamerických zemí. A jediný, kdo jim to nabourává prakticky, jsou Italky, protože v letech 2018 až 2021 tady vyhráli 4krát za sebou Italky, 2krát Eleonora Anna Giorgi a 2krát Antonella Palmisano, takže Italky drží tu čest té evropské chůze právě v souboji s jihoamerickými chodkyněmi. Ano, Adame, a Eleonora Anna Giorgi je také velice vysoko v průběžné klasifikaci, i když jsme o ní zase tolik nehovořili, ale ona si to pochopitelně zaslouží, už je to atletická maminka a vlastně vrací se na tu vrcholovou úroveň. No a myslím, že Poděbrady mohou naprosto reálně patřit k těm mítinkům,
který zase vrátí do té absolutní světové špičky. Eleonora Georgi, ta se drží tak trošičku zpět v té druhé vlně, ale bezprostředně v kontaktu v té elitní skupince. Nežene se nikam dopředu, neudává tempo tak jako Morechonová nebo Palmizánová, ale je v té nejlepší osmičce, tedy s tím časem 26:31, respektive 32 na 6. kilometru. No, ten ženský závod opravdu ubíhá velmi rychle, nebo bych spíš měl říct, uchází velmi rychle. A máme tady opět v cílové rovince tu vedoucí v této chvíli 7člennou skupinku závodnic, která si stále jde tím svým strojovým tempem po 4:25. Uvidíme, jestli teď, když za to zase bere Antonella Palmisano, se to tempo zrychlí. 30:57, 4:26, je to stále stejné. So it's 4:26 per the last lap, so it's really split by split the same time, 4:25:26. We'll see what happens in the second half of the race probably. Tady vidíme pronásledovatelky, závodnice, kterým samozřejmě také jde o hodně, byť ztrácí už třeba 12-20 sekund na ty úplně nejlepší. Tam je i dvojnásobná stříbrná medailistka ze světového šampionátu v Eugene, Katarzyna Zdžeblo, která je průběžně 13. Jsou tam bok po boku 3 francouzsky, Beretová, Stejová, Mutánová, které jsou také tradičními účastnicemi tady v Poděbradech. Je tam guatemalská reprezentantka Pejnádová. Všechno tedy po 7 kilometrech závodu. Francouzská trojička je vlastně nejvíce spolupracujícím týmem. Já připomínám, že se jedná o 7 utkání, pokud jsme hovořili o té týmové soutěži družstev, a týká se to Česka, Slovenska, Litvy, Finska, Španělska, Maďarska a Francie. V tom pořadí od 2. do 5. místa v rámci domácího šampionátu mistrovství České republiky, tam se prakticky nic nemění, protože plus minus pohromadě jde dál to kvarteto Johana Petříková, Michaela Bakliková, Štěpánka Polová, Kučerová a Nelly Bugárová. Takže tato čtveřice bojuje poměrně tedy daleko za Eliškou Martínkovou. A Elišku právě teď vidíme, takže registrujeme další mezičas těsně pod 33 minutami. To je samozřejmě na 7. kilometru. 32 minut a 58 sekund. Eliška Martínková je průběžně 33. těsně za Slovenkou Hanou Burzalovou. Jinak nejlepší slovenskou závodnicí zatím stále zůstává Mária Katerinka Caková. 32:41, má 15-sekundový náskok právě na svou krajanku Hanu Burzalovou. No a vypadá to, že Eliška Martínková trošičku zrychluje. Teď o 13 sekund zvýšila tempo z kilometru na kilometr. Ten předchozí byl za 4:50 a teď najednou 4:37, ale jak říkám, na to jsme trošku zvyklí od Elišky, protože velmi podobně ona závodí, že chodí zezadu, chodí tu první třetinu závodu spíš opatrně, jako by se dostávala, zahřívala do toho správného tempa a pak dokáže přiložit pod kotel, tak uvidíme. Tam se může podívat ještě v těch dalších kilometrech. Kamera sleduje stále čelo závodu, kde s číslem 222 teď vede to tempo zmiňovaná Brazilka Viviane Lira. Dá se říct, že se na tom čele poměrně pravidelně střídají Palmisano a následně Peruánka a pak právě Brazilka, že to ani jedna z nich zatím nechce úplně tahnout. Řekl bych, že se bude čekat tak na nějaký možná 12. 13. kilometr. A pak se uvidí. A nepodceňovat pochopitelně ani závodnice, které
se na čelo rozhodně netlačí, ale vezou se tam, jak se cyklisticky říká, vzadu. Což může být další z Ekvádorek. Magali Beatriz Bonilaová, která tam je s číslem 233 úplně vzadu v té skupině, ale celkem nemá problém se s těmi nejlepšími udržet. 8 kilometr je tady. Startovní číslo 231, tedy peruánská závodnice Glenda Morejonová dovedla čelo závodu s časem 35:21, čili 4:24. Plus minus stále stejné tempo. Tahle skupinka s Francouzkami je se ztrátou zhruba 20 sekund. To jsou závodnice, které jsou někde kolem 10. místa průběžného pořadí. Už 17 závodnic tedy prošlo 8. kilometrem. Tady závodnice na 18. a 19. místě. Tam je Italka Valentina Rapletiová na 18. místě, také tradiční účastnice tady v Poděbradech, která vždy končí v závodě hodně vysoko. A my už začínáme vyhlížet i Elišku Martinkovou. A to, jestli potvrdí to své zrychlení po 7. 8. kilometru. A jestli se to odrazí i na nějaké pozici a umístění české reprezentantky, která do této chvíle šla zhruba na tom 32. 33. místě. Ano, teď je Eliška aktuálně 33. a zavěsila se za ní Tiziana Špilerová, závodnice z Maďarska, tak nakonec je to teď 32. místo pro Elišku, tam oskočila, protože z té průběžné klasifikace vypadla. Tady máme českou reprezentantku s 201, takže stále to bude to 32. místo. Na 8. kilometru mezičas 37:45. Sledujeme také v grafickém provedení ta napomenutí, ty tresty, které už obdržely závodnice, a týká se to i českých závodnic. Michaely Baklikové nebo Elišky Martinkové. Neodvratně se pomaličku blížíme k polovině celého závodu. 7členná vedoucí skupina stále pohromadě. Na čele teď zase dvojice Palmisano a Lira. Zatímco v minulosti mohly závodnice bojovat o účast na 2 tratích chodeckých, čili na 20, 35, tak tentokrát to bude trochu náročnější, protože je tady 20 a na olympiádě bude ještě ta složitá štafeta a tam to tedy bude hodně komplikované asi i pro trenéry, koho vlastně vybrat, když se půjde štafeta, v rámci které ta žena půjde nejdřív 10, pak bude mít něco kolem 40 minut na oddech a pak půjde druhou 10. Jestli to je spíš něco, co vyhovuje
vytrvalostnějším závodnicím, protože bude rozhodovat ta schopnost regenerace, anebo jestli tam naopak nasadit nějaké dravější mládí, které je hodně rychle na desítku. Tom určitě budou rozhodovat různé interní závody, anebo třeba světový pohár v turecké Antálii, který se uskuteční zhruba za měsíc a kde se právě dost zásadně rozhodne o tom, které země budou mít svou štafetu zastoupenou právě v rámci programu olympijských her. A vypadá to, že ta skupinka českých závodnic za Eliškou Martinkovou už se stenčila na 3 chodkyně. Jsou to Michaela Bakliková, Nelly Bugárová a Štěpánka Polová Kučerová. Takže to je 2., 3., 4. místo na mistrovství České republiky. Eliška Martinková samozřejmě vládne pevnou rukou tomuto domácímu šampionátu. Jde jí spíš o čas, o výsledek, tedy ten výkon. Eliška Martinková je aktuálně 31. To je její klasifikace, průběžné pořadí na 8. kilometru v čase 37:45 a po jejím boku jde tedy stále Maďarka Špilerová. Na 10. kilometru, tedy na tom posledním, který rozdělí závod na 2 poloviny, tak už jsou ty nejlepší, ta elitní 7. Vlastně i několik dalších chodkyň. Vidíme také Elišku Martinkovou, tedy startovní číslo 201. Takže registrujeme její další mezičas. Eliška se tedy stále zatím pohybuje zhruba v polovině toho startovního pole. Aktuálně se posunula o něco více vpřed, je 31. 42:30 na 9. kilometru. Posledních 8 ročníků vždy byl čas vítězné závodnice na 20 km v Poděbradech na hranici anebo pod ní 90 minut. Čas 1:30:00, to byl vítězný výkon, právě tento přesný čas Sandry Galvisové z Kolumbie v roce 2017, ale opravdu posledních 8 ročníků bylo takto kvalitních. Pod 1:30 zašla vždy vítězka a pochopitelně často i další v pořadí. No a k tomu můžeme doplnit, že se stále útočí určitě na čas pod 1:29 minut, spíš je to někam na metu 1:28:30 v dnešním závodě. A teď už míří do cílové rovinky zase ta super rychlá elitní skupinka, teď už je vlastně pouze 6členná, jak to vypadá. Ano, jsme v polovině závodu, 44 minut, takže budeme určitě v té druhé části útočit na ještě stažení toho času a dá se očekávat, že se dostaneme pod 1:28, pokud to počasí nebude na závodnice příliš teplé a pokud rozhodčí do toho nějak nezasáhnou, dá se čekat, že ty nejlepší budou spíš zrychlovat v druhé části tratě. Už ten kilometr 10. byl za 4:21, takže o nějaké 3-4 vteřinky rychlejší a hned se to projevilo na tom, že některé ze závodnic už nevydržely v tom kontaktu s tou čelní skupinkou, takže třeba právě Italka Eleonora Anna Giorgi nebo Magali Bonilaová z Ekvádoru už jsou o 3-4 vteřinky zpět. So it's
a little bit faster pace now, 4:21, the last lap, and the leading group is getting smaller. Now it's 5 to 6 competitors, and the Italian Eleonora Giorgi and Magali Bonilla from Ecuador are a bit behind this group. A na mistrovství České republiky tedy bojují o druhé místo dál Michaela Bakliková, Nelly Bugárová a Štěpánka Polová Kučerová. Už jsme konstatovali na předchozím mezičase, na předchozím kilometru, že z této původně čtyřčlenné skupinky odpadla Johana Petříková, ale to ještě nemusí být rozhodně konečná, protože Johana má na dohled tu trojici před sebou, ztrácí na ní zhruba 10 sekund. No, my jsme právě teď viděli v prostoru cíle, jak prošla tato trojička, tedy Bakliková, Bugárová a Polová Kučerová 8. kilometrem. Už 23 závodnic prošlo metou 10. kilometru. Teď nám to číslo zase o něco narostlo. 30 závodnic už má za sebou polovinu trati. My budeme čekat na Elišku Martinkovou. 92. ročník Poděbradského chodeckého klání. Závod na 20 kilometrů žen. Má před sebou ještě zhruba 40 minut pro tu elitní skupinu. Tady máme Elišku Martinkovou, která bude také v polovině závodu. 47 minut a 25 sekund. 33. příčka pro Elišku. No a můžeme se podívat i na ten souboj o mistrovské medaile mezi českými chodkyněmi. Za Eliškou Martinkovou jsou potom až v závěru toho startovního pole. Je tam Michaela Baklíková, Nelly Bugárová a Štěpánka Polová Kučerová. Všechny tři tyto závodnice mají za sebou už 8 kilometrů a jsou prakticky bok po boku v jedné skupince, která bojuje o ty další medaile za Eliškou Martinkovou. A máme tady znovu už na 11. kilometru elitní skupinu a už je to jenom 4členná grupa. Další závodnice, Brazilka Lira, odpadla z té vedoucí skupiny, tak se podíváme, o kolik se to tempo zvýšilo. 4:17, ano. Tak o další 4 vteřiny se to natáhlo, jako kdyby závodnice čekali na tu polovinu závodu a pak zařadili další rychlostní stupeň. Takže teď je to Kimberly Garcia Leon z Peru, Antonella Palmisano Itálie, Glenda Morejon Ekvádor a Alegna González Mexiko. Tahle čtveřice jde do 9 posledních kilometrů na čele. So the pace is getting even more higher. It's 4:17. The last lap for the top 4 competitors. It's Kimberly Garcia Leon from Peru, it's Antonella Palmisano from Italy, Glenda Morejon from Ecuador and Alegna Gonzalez from Mexico. The top 4. Then is Brazilian Vivian Lira, 5 seconds back, and Eleonora Anna Giorgi with Magali Bonilla, another 4 or 5 seconds behind the Brazilian. We still have 9 kilometers to walk. A zase se, Adame, potvrzují tvoje slova o té výtečné kvalitě a skvělé připravenosti
závodnic z Latinské Ameriky, protože právě v tom elitním kvartetu jsou hned 3 chodkyně, tedy představitelky peruánské, ekvádorské a mexické chodecké školy. No a ještě vlastně v první desítce tam bychom napočítali další. Brazilka Vivian Lirová, ta je na 5. místě, pak následují 7. a 8. reprezentantky Ekvádoru, Bonillová a Torresová, a 10. uzavírá aktuálně Karla Serránová z Mexika. Nicméně já interně stejně stále mám v očích hlavně Antonellu Palmisano, protože tahle Italka dokáže chodit tak rychle, že ani jeho Američanky na ní nestačí. Je pravda, že v loňském roce tady při Evropském poháru podlehla řecké chodkyni, která zašla možná svůj životní závod. Drisbiotiová porazila Palmisánovou o pouhé 2 sekundy tady v závodě na 20 kilometrů, ale řekyně tady dneska není. A Italka Palmisánová si letos už vyzkoušela tu mixovou štafetu. Italové neponechávají nic náhodě a už doma v Itálii šli ten závod, při kterém je potřeba střídat ty úseky. Žena, muž. Uvidíme. A teď pozbudíme české reprezentantky, protože tady vidíme tu trojičku, která bojuje o průběžné 2. místo na mistrovství republiky, vůbec mezi domácími závodnicemi, a jsou prakticky pohromadě, i když teď to vypadá, trošičku si lehce slabší chvilku vybírá Štěpánka Kučerová-Polová, která je tam na chvostu této 3členné skupiny. A vidíme Elišku Martínkovou, aktuálně jde osamoceně a dál se pohybuje, tak jako vlastně převážnou většinu trati od samotného začátku, na začátku 4. desítky průběžné klasifikace. Je pravda, že Eliška zašla letos před 2 měsíci, nebo spíš 3, v Turecku vynikající čas 1:30:07, takže má, nechci říkat splněno, ale je poměrně vysoko v rámci toho evropského rankingu. Získala tak jakýsi klid do té další přípravy, takže i kdyby to dneska úplně nevyšlo na nějaký top čas, tak pořád může počítat s poměrně velkou nadějí, že se do olympijského závodu může dostat. Tady máme na 11. kilometru. ...34. místo pro českou reprezentantku. Čas na hranici zhruba 5 minut na kilometr. V takovém tempu aktuálně Eliška šlape. No. 12 kilometrů už mají za sebou ty nejrychlejší. Ano, to byl doslova průlet, tedy, který předvedla Antonia Palmisánová. Ta se zase snaží o roztrhat ještě tuto už tak prořídlou skupinku. No a teď to vypadá na Mexičanku Gonzálesovou, která ztrácí. Aktuálně jsou to 4 sekundy, ale přeci jen podle toho, jakým způsobem se tady prezentovala, měli jsme možnost vidět její projev, tak to není úplně ideální. V každém případě Palmisano, Morejón a León. Garcia León, to je tedy první trojice, která dále jde pohromadě a je poměrně kompaktní, ale Antonella Palmisano, ta je opravdu famózní. Dokáže i měnit tempo, přiostřit. Vidíme, že velice silný tým, nebo ne tým v pravém slova smyslu, ale skupinu závodnic vyslal ekvádorská výprava, protože stále se v nejlepší 8 drží 3 ekvádorské chodkyně. To je skvělá vizitka. A jak to tak vypadá, jdou jihoamerické závodnice i velmi dobře technicky. Tam to zatím nevypadá na nějakou záplavu červených terčíků. A ještě jenom vsuvka zase v boji o slovenský titul. Tam se proměnilo průběžné pořadí na prvních 2 místech, protože teď vede ten duel Hana Burzalová
s mezičasem 51:12 na 11. kilometru a má náskok 14 sekund na Márii Cakovou. Ztráta pro následovatelek na vedoucí v této chvíli trio je tedy něco kolem 20 až 50 sekund, pokud se bavíme o těch velkých favoritkách a uvažujeme o tom, jestli by třeba ještě někdo v těch zbývajících 8 kilometrech nedokázal zaútočit na tu vedoucí trojici, ale tam si myslím, že to bude velice obtížné, že to opravdu vypadá, že právě trojice Palmisano, Morejón a García León zabojují v těch posledních kilometrech o to, kdo se stane vítězem Poděbrad té ženské kategorii a jestli Antonella Palmisano dokáže vybojovat své třetí vítězství tady v Poděbradech, čímž by se zařadila po bok těch opravdu největších poděbradských legend. Dívám se tady do historických tabulek a podle všeho snad jenom Polka Silvia Koržeňovská tady dokázala vyhrát 4krát a pokud by se to Palmisánové dneska povedlo, respektive ono se jí to mohlo povést už loni, nakonec, jak jsem říkal, jí to o 2 sekundy uniklo, tak by opravdu historii zaujala druhé místo za Polkou, ale vidíte, že už na 13. kilometru se zase dějí věci i v téhleté tříčlenné skupince a že jestli dobře vidím, Glenda Morejón v tom růžovém dresu se snaží utéci Italce a ještě peruánské chodkyni. Ale tady se to zase všechno trošku schází dohromady, ale je tam vteřinka 2. Morejón 56-58, 4:16 ten poslední kilometr, so it's 4:16 the last lap for Glenda Morejón. A little bit behind, 5-10 meters behind her, Antonella Palmisano and Kimberly García León. So it really seems that Morejón is pushing the tempo, trying to escape from Palmisano and García León. Tady je Eliška Martinková a další její průchod. Měl by to být 12. kilometr pro českou chodkyni, stále 33. místo a 57:36. A když procházely ty nejlepší závodnice, tedy v absolutním pořadí, Morejón, Palmisano, García León, tak tam se vlastně promíchala ta skupina právě v prostoru cíle s druhou, třetí a čtvrtou závodnicí průběžného pořadí domácího českého šampionátu a tam se vlastně nic nemění, protože velmi v těsném kontaktu jsou nadále Michaela Bakliková, Nelly Bugárová a Štěpánka Polová Kučerová. Můžeme si říct, že mají za sebou právě polovinu trati, tedy 10. kilometr a touto metou procházeli v čase 56-59, tedy 1 sekundu pod hranicí 57 minut. Bakliková, Bugárová a Polová Kučerová. To je boj o druhé místo mezi českými chodkyněmi. Tak vidíte, že Morejón to sice zkouší v růžovém, ale Palmisano a Kimberly García León dokázali zachytit nakonec ten její nástup. Chvilku tam měla 5-7 metrů náskoku, ale nakonec, jak se zdá, je to zase celá trojička pohromadě. A i po 14 kilometrech zdá se půjdou závodnice do hodně otevřené poslední třetiny trati a není o ničem rozhodnuto. Už je tam v dálce, v obraze můžete vidět stále všechny 3 pohromadě. Každá z nich má na svém kontě řadu velkých úspěchů. Palmisano je olympijská vítězka, García León je dvojnásobná mistryně světa, Morejón to je vítězka světového poháru
Morechon z nich má zase jasně nejlepší osobní rekord, hodina 25:29. Opravdu jeden z nejlepších historicky časů všech dob. Ale rozhodovat pochopitelně bude momentální forma. Morechon zase zaplula do té trojičky, když viděla, že neutrhla své kolegyně. Ono to vždycky ten nástup může přijít právě někde kolem té občerstvovací stanice, pokud jedna ze závodnic se rozhodne, že v daném kilometru občerstvení nepotřebuje. Může získat ty 4-5 metrů náskoku před svými kolegyněmi v té trojce, ale Palmisano a Garcia León stihli ještě zachytit v tom předchozím kole kolumbijský útok. Takže i 6 kilometrů před cílem se nám tady za malý okamžik objeví ta vedoucí trojice pohromadě. Je to obrovská rychlost, 20 kilometrů a stále takováto frekvence. Tady máme vedoucí trojici, na čele teď aktuálně Garcia León. Čas 1:01:19, čili po tom nástupu v minulém kole za 4:16, je to teď za 4:20. Tím, jak Morechon vzdala tu snahu o útok. A Mexičanka González je zpět o 15 sekund. Brazilka Lira ztrácí už skoro půl minutu. A dvojice Giorgi a Bonilla jsou 7 vteřin za Brazilkou. Tady už je hojně využívaná i ta osvěžovací stanice, která je kousek za průchodem do dalšího kola. Tam nemohou závodnice nic vypít ani sníst, ale jsou tam ty namočené houbičky a při těch zhruba 23 stupních, které podle predikce jsou ve stínu, tak se určitě velice hodí. Eliška Martinková, kterou sledujeme a můžeme ji povzbudit teď v cílové rovince, má na dohled 2., 3. a 4. v pořadí na mistrovství republiky. Eliška Martinková, sledujeme její mezičas. Tak, je to stále umístění na začátku 4. desítky průběžného pořadí. Eliška je konkrétně 34. a poslední kilometr zpomalila, procházela v čase 5 minut a 20 sekund, takže na 13. kilometru je to průběžný výkon 62 minut a 57 sekund a 34. místo pro Elišku Martinkovou, která si jde takový vlastní závod. Momentálně už několik kilometrů jde vlastně solo a s nikým nespolupracuje. Mezitím jsme viděli tedy těsně před Eliškou právě tu trojici Michaela Bakliková, Nelly Bugárová a Štěpánka Polová Kučerová. Nelly Bugárová právě využila i té osvěžovací stanice a má okolo krku vlhký mokrý ručník. A tato trojice, tedy 2. až 4. v pořadí na mistrovství republiky, tak má za sebou 11 kilometrů. Nejlepší trojce je aktuálně někde u občerstvovačky, tak teď to může Antonella Palmisano vrátit svým konkurentkám, protože si znovu nedošla pro pití, stále jde podél toho mantinelu, ale Glenda Morechon to vzala velmi rychle a společně s Garcia León jsou tam zase všechny 3 pohromadě. Palmisano teď šlape na čele, jako by měla dost sil, nepotřebovala se občerstvovat. Věří si, že to zvládne. Budeme mít za chvilku před sebou poslední čtvrtinu závodu na 15. kilometru. Stále všechno pohromadě, co se týče
3 medailových adeptek. Ten náskok měla tedy trojice Garcia, Leon, Palmisano a Morejón, 15-sekundový na tu nejbližší soupeřku, kterou je Aleňa González z Mexika. Tak jsme moc zvědavi, co se na tom změní právě na tom rozdílu mezi třemi nejlepšími a zbytkem startovního pole. Právě na následující mezičasu na 15. kilometru. A ten se blíží, protože právě teď už vchází do cílové rovinky tou poslední zátočinou nejlepší trojička. 15. kilometr, so it's 15 kilometers mark, it's 5 laps to walk for the top 3, led by Antonella Palmisano with a time 1 hour, 5 minutes and 39 seconds. So it's 4:20, the last kilometer, very fast pace. Hodně rychlý čas a podíváme se, jak daleko je Mexičanka Gonzálezová. 22 vteřin ztrácí, takže ztratila dalších 6-7 sekund. A má v patách Vivian Lira, Brazilku, a ještě nás zajímají mezičasy Italky Georgiové a Bonilaové z Ekvádoru. Tam je to stále stejné, ty odstupy, takže tady se nic nemění na těch nejlepších 7 příčkách. Rozhodne posledních 5 kilometrů, jestli se pořadí bude ještě měnit, ale rozhodně to nevypadá na tu top 3, že by se tam něco měnilo, ale zase jsme u osvěžovací stanice a zase to vypadá, že přesně v ten moment se Morejón rozhodla, že trochu protáhne krok, ale teď už si myslím, že si její kolegyně dost hlídají, takže Palmisano i Garcia Leon si jenom vzali něco těch namočených houbiček, trochu se osvěžili a už jsou zase všechny zpátky v jedné trojici. Jinak samozřejmě průběžně dál sledujeme účinkování českých závodnic, ale dlouho jsme nezmínili jejich pořadí, tedy to celkové, nikoliv v té konfrontaci právě jen českých chodkyň, tak vězte, že Michaela Bakliková, Nelly Bugárová a Štěpánka Polová Kučerová se pohybují v podstatě od samotného začátku nebo od 2. kilometru v 7. desítce průběžné klasifikace. Teď konkrétně na 67., 68. a 69. příčce. Eliška Martinková byla 34. na tom předchozím mezičasu. Teď ji vidíme na 14. kilometru. Eliška Martinková je tedy ve 4. desítce a to platí i teď, i nadále. 1:08:17, to je její průběžný mezičas na 14. kilometru. A stále 34. místo. Nic nového v nejlepší trojici. Na čele Garcia Leon. No, možná tam 2-3 metry jsou, že by Garcia Leon teď chtěla poodejít svým 2 pronásledovatelkám, tak ano, tak přece jenom na 16. kilometru přichází další útok v rámci čela závodu. Palmisano se to hned snaží zachytit a nedovolit Peruánce, aby odešla víc než je zdrávo, ale zatím se jí to úplně nedaří a skutečně to vypadá, že Garcia Leon nasazuje k možná rozhodujícímu trháku v rámci celého závodu 4 kola před cílem. My to budeme moci sledovat, jak se říká, z první ruky, protože už je tu máme. So, ladies and gentlemen, maybe here comes the crucial moment of the race.
because Kimberly Garcia Leon is now leading the race with 2-3 seconds and ahead of Palmisano and Morejon. It's 1:09:56 for Garcia Leon, and 2 seconds behind her it's Palmisano and Morejon. So 4 laps to go. Let's see what happens. Pokud závodnice udrží takovéhle tempo a Kimberly Garcia Leon ještě zrychlí ten svůj čas, teď zašla 4:17, takže proto tam jsou ty 2-3 sekundy rychleji než její konkurentky, tak se možná můžeme dočkat útoku na nejlepší historický čas žen tady v Poděbradech, který, a znovu to zopakuji, drží Antonella Palmisano z roku 2021, hodina 27:42. Je se opravdu hodně rychle. V Praze se dneska běží půlmaraton a ten, kdo někdy půlmaraton běžel a dokázal ho dát pod hodinu 30, tak to už byl skutečně hodně dobrý běžec. Mimochodem svůj první půlmaraton dnes dokončila v Praze také Aneta Župníková v čase 2 hodiny 11:22, takže kdo si na ní vsadil, tak hodně prohrál. Ale důležité je dostat se do cíle a ten závod si užít. Tady máme do konce závodu nějakých 3,5 kilometru a my sledujeme, nechci říkat zoufalou snahu, ale především snahu dvojce Palmisano Morejon ještě zvrátit to dění ve svůj prospěch, tak aby Garcia Leon s tím svým útokem neuspěla. No a podle propočtů v podstatě stačí, nebo v uvozovkách stačí, on je to samozřejmě obrovský úprk, ale tak, aby Kimberly Garcia Leon skutečně pokořila a překonala ten dosavadní rekord trati 1:27:42, tak potřebuje zajít každý kilometr 4:25 asi. Takže zase budeme mnohem víc informovanější na 17. kilometru. No a jestli bude chodit naopak spíš v tempu pod 4:20, tak by ten čas mohl klesnout opravdu hodně dolů, někam hodina 27:20, něco takového. By bylo další výrazné vylepšení nejlepšího poděbradského výkonu. No a podívejme se, jak to tedy vypadá. Tady nám přichází ke kameře ta nejlepší trojice. Kimberly Garcia Leon tady v té tmavé čepičce skutečně navyšuje svůj náskok, který teď už je někde kolem 20 metrů, možná i víc. Eliška Martinková právě teď prochází dalším okruhem, ale nás teď samozřejmě zajímá hlavně ten souboj o čelo a jestli ještě v těch posledních 3 kilometrech sebere síly buď Palmisano nebo Morejon. Úplně to nevypadá, vypadá to spíš na dominanci peruánské závodnice. Tady máme s číslem 269 3 kola do cíle pro peruánskou reprezentantku. Změříme si odstup od té dvojce pronásledovatelek, která přichází právě tady. So it's 3 laps to go and the difference is 9 seconds. 9 seconds. It's 4:16 for the last lap for Garcia Leon. So she's really holding the pace at the moment, and it's a tough job for Palmisano and Morejon to do something with the race other than to fight for silver and bronze. Náskok Palmisano a Morejon před
dalšími závodnicemi v pořadí je značný. Tam je nějakých 29 sekund v této chvíli, ten se stále každým okruhem navyšuje, takže dozadu se příliš ani jedna z těchto dvou dívat nemusí, můžou se soustředit buď na souboj o stříbro a bronz, anebo pokud ucítí, že by na to ještě mohli mít, zkusit se přiblížit, protože přece jenom odstup 9 sekund na 3 kilometry, to ještě není nic úplně beznadějného. Dvojnásobná mistryně světa Kimberly Garcia León vede tedy s náskokem 9 sekund a zase se můžeme podívat na ty predikce jejího výsledného výkonu a ty jsou ještě optimističtější, protože momentálně Kimberly útočí na výkon na hraně hodiny 27 minut a 20 sekund. Tak to by byl opravdu výrazný posun historicky nejlepšího výkonu v Poděbradech, který má hodnotu, připomínám, 1:27:42. To je tedy aktuální historický rekord Antonely Palmisano, která pochopitelně ještě stále má naději a šanci promluvit do těch bojů o rekordní čas a v uvozovkách si ho pohlídat. Eliška Martinková je průběžně 34. a na pořadí dalších českých závodnic se, dá se říct, nic nemění. Nelly Bugárová je na druhé pozici těsně následovaná Michalou Baklikovou. Ovšem, tuto skupinku už opouští Štěpánka Polová Kučerová, která náhle během kilometru ztratila zhruba půl minutky právě na Bugárovou a Baklikovou. Takže momentálně pořadí českých závodnic Eliška Martinková, Nelly Bugárová, Michala Bakliková. No a už to bude taková necelá minutka a půl a zase se sem přiřítí do cílového prostoru Kimberly Garcia León. Budou jí zbývat poslední 2 kilometry do cíle. Dvojce za ním si čím dál víc musí přiznat, že to dneska na vítězství asi nebude. Zatímco Peruánka, která má premiéru tady v Poděbradech a před pár týdny nedokončila závod ve slovenských Dudincích a odstoupila ze závodu sama, nikoliv, že by ji rozhodčí neumožnili pokračovat, tak, jak se zdá, potvrdí své žebříčkové postavení, kdy jí patří číslo 3 na světě v tom rankingu v rámci téhle trati. Osobní rekord má hodina 26:40, takže ten pravděpodobně neohrozí, ale i tak to bude vynikající čas a podle všeho udrží-li nastavené tempo i nový rekord tady poděbradského chodeckého meetingu. Tady máme Kimberly Garcia León a 2 kola do cíle. 2 laps to go. No a trhá se nám to i v té další skupince. Palmisano se možná ještě snaží s tím něco dělat. Morechon nestačí. Ten odstup na poslední 2 kilometry pro Italku je aktuálně 13 sekund. Takže znovu navýšila a Peruánka svůj náskok o 3 vteřiny. Palmisano bojuje zuby nehty, ale ne, že by se blížila Peruánce, spíše Ekvádorka Morechonová ztrácí. 2 kilometry zbývají do cíle. Antonela Palmisano, to je taková poděbradská patriotka, dalo by se říct, protože poprvé tady startovala dokonce před 13 lety v roce 2011. To už tenkrát tady byla 5. V roce 2013 tady byla 3. Pak přišly 3 vítězství v letech 17, 20 a 21. V
loni druhé místo o pouhé 2 vteřiny, takže z 6 účastí nejhůře 5. místo pro Italku a letos to vypadá opět na stupně vítězů. Klobouk dolů opravdu před olympijskou vítězkou. No já ještě připojím, že nejlepší ze slovenských závodnic, a to už teď platí zcela jednoznačně, je Hana Burzalová. Ta se posunula už dokonce do druhé desítky, aktuálně 18. To je údaj ze 17. kilometru, kterým Hana Burzalová procházela v čase 1:18:57. Eliška Martinková je 36. momentálně a je na 17. kilometru. Eliška ty poslední okruhy chodí za 5:10 až 5:20. To jsou její mezičasy na kilometru. Takže opravdu závod teď vrcholí a nejlépe ho má rozjetý Kimberly Garcia León z Peru, dvojnásobná mistryně světa z roku 2022, která se zviditelnila i v loňské sezóně, ale tam to tedy medailově, jak se říká, necinklo. Mám na mysli světový šampionát, kde došla tedy na 20 na 4. místě, ale na té delší vytrvalostní trati na 35 kilometrů tam Kimberly Garcia León obsadila stříbrnou pozici, takže už má 3 medaile z mistrovství světa a teď při své premiéře v Poděbradech míří za vítězstvím, a to ve skvělém čase. Vypadá to na historický průlom a nejlepší výkon v dějinách tohoto poděbradského závodu, a není bez zajímavosti samozřejmě, že stále ještě stávající držitelkou je Antonella Palmisano, která bojuje také o jedno z předních umístění, ale dost možná tedy, se říká v přímém přenosu, přijde o svůj historický rekord. A tady právě si váš potlesk samozřejmě zaslouží žena s číslem 269 Kimberly Garcia León, která teď už prochází metou 19. kilometru a zvoní se pro ní do posledního okruhu necelý kilometr pro dvojnásobnou mistryni světa. Její mezičas na 19. kilometru má hodnotu 1 hodina 22 minut a 49 sekund. A jdeme dál do dalšího pořadí, tam se to tedy zase promíchává, protože na druhou pozici se posunula Glenda Morechon z Ekvádoru 1:23:05 a ta ztráta je 16 sekund na vedoucí Kimberly Garciu León. To není mnoho. Na 3. místo se propadla Antonella Palmisano z Itálie, ale má na dosah a opravdu jen těsně před sebou v pořadí druhou Glendu Morechon. Tak nás čekají ještě velké chvíle a veliké napětí, ohromné drama v boji o rekord tohoto závodu a zároveň vůbec o ta první 3 místa. Protože nejlepší 3 závodnice momentálně dělí necelých 20 sekund. No a když si to spočítáme, potom mezičasu na 19. kilometru v podání Kimberly Garcia León 1:22:49, tak by to měl být opravdu impozantní posun rekordu tohoto závodu. A výsledný čas zhruba 1 hodina 27 minut a 10 sekund. Ale nepředbíhejme. Teď se zvoní jako o závod, protože do posledního okruhu míří další závodnice. Teď prochází samozřejmě cílovým prostorem Eliška Martinková, takže registrujeme její další mezičas. Eliška Martinková je momentálně 39., takže se propadla o další 3 příčky, 1:24:23. To je její mezičas na 17. kilometru.
pro Elišku to bylo zpomalení na posledním kilometru. No na monitoru sledujeme to podstatné, co se děje na kolonádě. Palmisano je stále třetí. Je to možná pro něj trošku frustrující pohled na Glendu Morechon, která má už asi výraznější než 2sekundový náskok. I když pochopitelně tyto záběry zkreslují. Za trojicí nejlepších, kterými jsou tedy Garcia, Leon, Morechon a Palmisano, je na 4. místě dál Aleňa González z Mexika a ten její odstup je 34 sekund, nebo byl právě na metě 19. kilometru. Zbývá opravdu už jenom pár, možná desítek metrů, něco kolem 200 metrů celkem do cíle pro Kimberly Garcia Leon a usiluje o nový traťový rekord tady v Poděbradech. Už zahnula z té hlavní silnice směrem na tu spojovací část a za chvilku ji máme v cílové rovince tak, aby zvedla ruce nad hlavou jako první peruánská vítězka v historii všech 92 ročníků Poděbrad, byť samozřejmě ty ženské závody nemají tak dlouhou tradici. I tak to bude další podle všeho jihoamerické vítězství. Dámy a pánové, ladies and gentlemen, the winner of the Poděbrady 20-kilometer race, Kimberly Garcia Leon. A podívejte se, je tady druhé místo, Glenda Morechon, nakonec rychlejší než Antonella Palmisano. And the second place for Glenda Morechon. And third one goes to Italia, Antonella Palmisano. Takže pokud to nevíte, toto je poslední peruánský hit, který jsme si vygooglili, aby jsme mohli zahrát vítězce dnešního závodu Kimberly Garcia Leonové k jejímu vítězství. 3 nejrychlejší závodnice máme v cíli v rozpětí pouhých 19 sekund a na 4. místě, and this is the 4th place, and it goes to Mexico and Aleña González. Aleña González tedy na 4. místě a tady souboj o 5., 6. místo a výborným časem nakonec na 5. místě s 222 Viviane Lira, the 5th place, Magali Bonilla from Ecuador, the 6th place. Jak je vidět, děvčata jsou šťastná. Máme tam nový traťový rekord, hodina 27:08 pro Kimberly Garcia Leonovou. Hodina 27:21 pro Morechonovou, hodina 27:27 pro Palmisánovou. Italka Eleonora Anna Giorgi. By tam měla být na 7. příčce, také ve výborném čase hodina 28:47, kterým potvrzuje svůj návrat mezi absolutní světovou špičku. Máme tedy v čele, teda v cíli 7 nejrychlejších závodnic v rámci závodu. 8. v pořadí je další ekvádorská chodkyně a tady s 212 v cíli
Paula Milena Torres z Ekvádoru, Paulina Stey z Francie na 9. příčce a teď jsou tady další Francouzsky, které tak mohou být hodně vysoko v rámci toho mezistátního utkání. 10. je třetí z Italek, Valentina Trapletti, takže Italky budou na tom hodně dobře v rámci toho meetingu, toho mezistátního utkání. Tady Camille Motardová z Francie, hodina 30:08 a je to záplava osobních rekordů z 11 prvních závodnic. Už tady počítám, máme nějakých 6 osobních rekordů. Pro většinu závodnic je to buď osobní rekord, nebo alespoň season best. Znovu se tedy potvrzuje rychlost a kvalita té poděbradské trati, která je jako stvořená na překonávání svých osobních maxim. Katarzyna Zdžeblo z Polska už je také v cíli. Tady je další kolumbijská chodkyně na 13. příčce. Olga Chojecká z Polska na 14. místě. Tolik tedy exkurze aktuálně do peruánské hudby. My budeme čekat, až kolega Tomáš Klement zkusí ukrást vítězku dnešního závodu a vyspovídat ji na kameru, tak abychom slyšeli z úst Kimberly Garcia Leonové, jaký ten dnešní závod a vlastně její chodecká premiéra tady v Poděbradech byla. Jsme připraveni na rozhovor s vítězkou dnešního závodu, takže jenom se otočit na tu kameru, která tam je, a předávám slovo Tomášovi Klementovi, který má peruánskou vítězku mikrofonu. Ano, my jsme připraveni tady na trošičku improvizovaný rozhovor, protože to bude s překladem. How do you feel after your victory with meeting record? Sientes luego de tu victoria con un récord de circuito. Bueno, estoy muy contenta de haber logrado el primer lugar. Es la primera vez que vengo a Poděbrady, nunca había venido, entonces sí me gustó bastante la ruta, el clima estuvo un poco caliente, los años anteriores creo que era mucho más frío, pensé que sería igual, pero igual me he sentido muy bien en la prueba, ¿no? It's the first time that she comes to Poděbrady and like the course. Very happy about to get the new record course and like the circuit. Like the circuit, it's a new circuit for her and enjoy it. And the last question about your focus for this season, for the Olympics. Concentración de cara a los Olímpicos. Bueno, va muy bien. Obviamente el objetivo son los Juegos Olímpicos, que ahí vamos con todo. Entonces, todas estas competencias son preparatorias para llegar muy bien a lo que es, ¿no?, los Juegos. All the races are preparation. We are putting everything to the Olympics, trying to get the best result possible and continue the good preparation that we are having. Thanks a lot. Muchas gracias. Muchas gracias.
Tak jenom přeložím ve stručnosti. Kimberly Garcia Leon především říkala, že tahle trať v Poděbradech, na které startovala poprvé, jí opravdu vyhovuje a naprosto jí sedla. Je samozřejmě strašně šťastná, že překonala ten traťový rekord a ještě to, co tedy v překladu nezaznělo, a já jsem zaznamenal, že tam mluvila o velkém horku, že bylo tedy větší teplo, než je samozřejmě každá chodkyně zvyklá. No a potom jsem se ptal ještě na její cíle, především směrem k olympijským hrám, tak říkala, že samozřejmě v každém závodě v čele s olympijskými hrami chce podat ten nejlepší výkon. Děkuji za ten rozhovor, to byla vítězka. Nejlepší výkon dneska samozřejmě chtěla podat i Eliška Martinková. Ne vždycky to dopadne, Elišce se ale teď zazvonilo do posledního kola, takže i česká reprezentantka má před sebou ještě 1 kilometr a bude moci svou účast tady v Poděbradech považovat za hotovou, byť to nebude útok na ty nejlepší osobní časy. My samozřejmě oceňujeme, že to Eliška, jak se říká, nezabalila a dojde tady v Poděbradech. Je pravda, že se mezi chodci říká, že Poděbrady se nevzdávají, že před domácím publikem na domácím závodě by vás to možná mrzelo hodně dlouho, že jste právě nějaké Poděbrady nedošli. Takže i když je to hodně za tím letošním maximem Elišky, tak budeme samozřejmě rádi, když bude Eliška na trati až do konce toho závodu. Mezitím nám do cíle došla řada dalších závodnic.